zombie apocalypse. Já vás vítám u dalšího dílu z hry Farming Simulator 19 ze slovenské vesnice. A dnešní díl bude takovej odlehčený, protože vám budu ukazovat, co běžně dělám tady na farmingu. Jako myslím tím, co hraju za kamerou, což znamená, že vám to trošku budu timelapsovat. Tady ještě naberu jednu lžicu, protože potřebuju, aby se mě furt to hnojivo vyrábělo. Já teda za kamerou se přiznám, že jsem trošku hrál, všechno jsem vám úplně nenatáčel. To se teda přiznám a ukážu, co se změnilo. Takže já jsem si obdělal pole, jestli jste si všimli, tak tady mám nějaký ty balíky. Teďka si za kamerou jsem dal pracovníka, aby mě to tady poorál, a přemýšlím, že na nějaký políčko, nebo respektive tady už máme vyroštěny ty stromy, takže nám začne nějaká ta, jak se dá říct, velká těžba, která bude na x dílu, myslím asi na 3 díly, to bude na 6 dílů, protože fakt vám nechci dělat delší videa, než je nutno. I když teda jakoby tady tu těžbu všichni asi znáte. Ale co jsem vám tímto chtěl říct, že nejprve potřebuju, jako ze všeho nejdřív potřebuju vydělat 230 tisíc nebo kolik. Já se kouknu na čelní nakladač. A tady je 60 čelní nakladač. Ten by mě možná stačil. Lžíce na něho je jaká? Čelní nakladač. Lžíce asi na něho je nějaká. Hele, já teda osobně bych to chtěl vzít jedním vrzem. Takže kolovej nakladač. Tady máme nějaký upravený. Editovaný. 185 tisíc potřebuji vydělat. A pak dalších 30, jo. Takže co uděláme? Já jsem si teda stáhl, že můžu vzít víc misí. Což je dobrý. A já mám rád to hnojení, který tady samozřejmě není. Nevidím ho tady. Nevadí. Tak to vezmeme po sklizni. Jo. Pšenice. Super. To je pole 37. Pole 37 máme tady dole. Jo, to by šlo. Tak vezmeme tu sklizeň. Toto je co? Selvé boby? Pole 15? To bych měl mít někde blízko. Vezmeme radši ty sojový boby. Jo, to mám blízko. Nemusím jezdit někam daleko. A přímo zakázku. Samozřejmě nikde hnojit nemůžu. Tak si vezmu to je balíkování, to dělat taky nebudu, to je zlouhavý. Ještě jsem si přemýšlel, že si koupím louku. To taky nakonec kupovat nebudu. Jelikož teď jsem se rozhodl pro ten nakladač, že jak vidíte, tak tady tímto traktorem to opravdu nejde. Nic, sednu semka. Já vám to, já vám vždycky co budu dělat, tak já vám vždycky hodím timelapse a do toho budu vstupovat, až to dodělám. Tohle video bude mít
trošičku bude delší, než jsou normálně půl hodiny, ale mám tam i 45 minutový. A tady tohle video prostě bude hodně obsáhlý, já to tady uklidím a připojím si tady vlečku. Samozřejmě budu fakt jezdit jenom se svýma věcma, nebudu si to nějak půjčovat. Tady myslím si jakože vlečku a podobně, na tom jsem dobře. Takže já to udělám tak, že já si ten traktor tady takhle nechám. A jo, a ještě i kombajn chci do budoucnosti změnit, protože s tímto to fakt asi nepůjde. Jo, to jako je hodně malý. Takže budou probíhat velké změny na farmě, budou se rychle nakupovat velké stroje. To máme sklízený co nejvíc. Takže kombajn bych chtěl koupit. Kombajny já mám novou a chtěl bych o třídu vyšší koupit tady tento. A minimálně o třídu bych chtěl koupit, jo. Tady ta nová vůbec nestačí. A tady ten o 100 000 cca dražší. A ten bych chtěl taky, protože toto stojí, to když chci prodat. Tady ten kombajnos. Tak za něho dostanu... Ne, garáž. Zpět? Ne, zpět. Vlastněné položky. Tak za něho dostanu 62 000, což... jako potřebuji dalších 150 tisíc tak nějak, takže přemýšlím, jak to udělat nejlíp, čeho se zbavit. Tady samozřejmě mám věci, které jako úplně potřebuju, takže si na to musíme vydělat. To je skvělé. Čerpací stanici tady máme, nějaký blbosti, ale ty nám to nevydělají. Tak já si ten kombajn dám takhle dopředu. A já si to tam odvezu. A zbytek uvidíte v timelapsu. A... To je vlastně Ctrl F. Ježišmarja. Pracovník mě blokuje. Pojedeme na ty sojový boby. Já si to teda samozřejmě to tam dotáhnu, ale točit vám to asi nebudu, budete to vidět prostě v timelapsu. Ať ten čas trošku urychlíme. Tady ten pracovník mě to orá, přemýšlím, jestli tam mám dát tu trávu a prostě... No, to bych potřeboval co nejdřív posekat zase ty stromy, že? To radši vydělám dalších 100 000 a koupím tu louku. Tu louku taky chci do budoucna koupit, takže těch věcí je strašně moc. Ale teďka hoří ten nakladáč, abych mohl vzít co nejvíc do té lžice. A vlastně takhle, no. Já teda to dělám tak, že já to pouštím vždycky na pracovník, jak se nedivte. A testuju, kolik sežerou. Ne, 15, já mám co? Jo, 15, ale lobby. To je tady toto. Tak. Tady toho pracovníka zarazím. Já ho takhle nechám. Aby mě tady nedělal. A tady toho pracovníka...
Stupev. Tak, odděláme. Zastavíme. A tady od této doby já vám pustím timelapse. Já to ještě tady takhle nastavím. Takže se uvidíme. Já ho takhle pustím. Tohle schovám, takže se uvidíme u timelapsu. Takže si ho užijte. A zatím čau čau čau. Jak vidíte, kombajn jsem trošku vyložil. A já teďka to tady nechám. No to traktor, já bych ho potřeboval. Ale asi ho tady nechám. A já tady vlastně nechám všechno. Vezmu si tento. Jestli to všechno zvládnu. Nějaký úkol. Tady máme něco. Nic, to je všechno balíkování, to je mi všechno úplně k ničemu. Já jsem chtěl udělat tohle.
podívat se, jak jsou na tom rajčátka. Ty už budou plný, ty jo. Ty už budou plný. No Ivo tady není. Ivo tam mrvá. Já mám jenom jeden vlek. To je celkem problém. To je celkem problém. Tak se to zastaví, to úplně bych z toho vědu nedělal. Tady se to taky brzo zastaví, protože zase mám plný ty. A je potřeba ta mrva, no. Takže co teďka budu dělat? Co teďka budu dělat, když nemám vlek? Bude se muset koupit asi druhý. Nebo půjčit. Protože potřebuju ten, no je potřeba každopádně jako první ten kolový nakladáč. Protože a s ním toto nepůjde. Je to prostě jenom dočasná varianta, která teda zabere času až. Takže já jediný, co můžu udělat, můžu svíst všechno. Můžu všechno svíst, což asi udělám. Takže tady to položím. A potřebuji předělat nástroj, tak Gčke, nebo takhle. Já si samozřejmě F1 takhle dám. Pod Gčkem. Tak to je. Sakryš. Jo, kvečko odpojit. Super. Takhle to máme. A tento traktor využiju, že svezu pár věcí. Tady tahle část bude trošičku delší. Protože to pojedu rychle poprodávat něco. Samozřejmě se koukneme, kde dostaneme víc. Ale mi prostě nic jiného, než tento traktor využít, nezbývá. Do budoucna budu potřebovat další. Abych mohl dělat víc těch prací najednou. Když jsem si to stáhl ten mod, zatím využívám jenom jeden. Což znamená, že vlastně to ani nějak moc nevyužívám. A navíc... Navíc potřebuju aspoň dva kombajny, abych, když budou tady takhle hromadně ty sklizně, tak potřebuju, abych, nebo vlastně dva kombajny bych potřeboval a dvě vlečky. Protože z jedním traktorem můžu pendlovat a můžu to odvážet rychlejš, když to dva traktory zatím nepotřebuju, si teda myslím, a zatím potřebuju vyselektovat tady hlavně mrvu potřebuju dovíst, takže dvě vlečky jsou určitě potřeba. Takže tady na této mapě, pokud si někdo myslí, jako jsem si do budoucna myslel já, že tady stačí mít základní techniku, když budete sklízet, tak vůbec to nestačí. Absolutně jsem teďka pohořel, že prostě nemám výbavu, nejsou peníze a musím je někde získat. Samozřejmě hnojivou jsem vyřešil, mrvu jsem vyřešil, dodělávám to. Teď potřebuji koupit nejbližší pole, nebo vlastně louku, tady tahle malá by mě úplně stačila, protože to nevyrábí nějak extra rychle.
Ale prostě... Hele, tak já vezmu prvně ty meruně. Já si myslím, že vám je... Že jsem vám nedělal žádný video do posud. Ale to je prostě de facto to samý, ten odvoz, takže ani asi dělat nebudu. Vydám ty videa, které prostě si mám přetočené. A nebudu tady dělat každý video, který se opakuje. Prostě to, ten odvoz, ten vám ukážu tady v tomto díle a tím pádem ty meruně, na ty se můžeme úplně klasicky vybodnout. Nemám bodu. Já bych do budoucna chtěl, nevím, jestli mimo kameru, nebo mimo natáčení, já tady dám R-ko, a ty merunky hoří, tak dám, ne maximum odstranit, já jich můžu vzít jenom 6, tak vezmu 6 palet, tím trošku pomůžeme. Ale prostě de facto já chci odvíst všechny a vymezit ten čas na něco použít. Takže já to naložím účko autoloadem, protože to, kdybyste to měli nakládat normálně nakladačem, toho čičmundu ještě vyložíme. A počkat. Já tady nemám daný ičko. Xboxy si skartoval palec. Jo, takhle. Já mám tam zvolený palety, protože jsem si odvážel ještě ty balíky z toho pole, který jsem začal orat. Už jsi plnej. A já tě vyložím. Za chvilku budu muset to vyložit, ale prostě ten kombajn, když si to tak vezmete, je prostě pomalej. Za tu tisícovku neudělal nic, takže na tom prostě prodělávám, na tom pracovníkovi. A de facto, když si zainvestuju do lepšího kombajnu, tak bych na to mohl trošičku vydělat. A já se kouknu, kolik stojí pronájem, ten lepší, že by jsem si ho na tady tyhle mise prostě jenom pronajímal. Tak, abych prostě ten pronájem se zaplatil a něco jsem vydělal. No, síp, ježišmarja. Tak ho pěkně vysypem. Tak má klid dušit, protože ten kombajn, jelikož je menší, nakoupil jsem větší, tak se vlastně nemůže ani zastavit. To si teda myslím já. A ono to takhle ve skutečnosti je. Suplný je ještě. Dobrý, já už tě nechám. Až bude zase plný, tak zase přijedu. To už můžu nechat tady klidně. Já si dám takhle a koukneme se, kde ty meruňky prodáme nejdráž. To jsou tady. Přepravní společnost, ale jelikož to potřebuji odvíst co nejvíc, tak je to dolní, to vím, kde je, takže tam to odvezu. Sice dostaneme o nějakou pajsku nebo něco míň, ale to mě tak úplně netrápí, protože by potřeboval co nejrychleji ten nakladač a pronajímat si ho fakticky nebudu. Nebo respektive bych si ho mohl pronajímat na to. Ale já radši chci mít koupený. Ono je to takový, že ty pronájmy, když si to sečtete, tak se to vůbec nevyplatí a když ho využijete, tak se to nakonec vyplatí víc a hlavně bude náš a využití bude největší, protože vlastně hnojivo a mrvu to se bude, to ty stroje se pomalu ani nezastaví a já chci si hnojiva udělat zásoby,
Koupil jsem si, co jsem ještě nenatáčel, že jsem si koupil silo na to hnojivo, protože jsem tam měl silo, nebo mám silo v základu. A to je nám pěkně na prd, když tam nemůžeme přidávat. Nebo aspoň jsem to teda nezjistil. A prodává se, a normálně se nám to kupuje, když si chceme doplnit. Což úplně nechci, tak jsem si pořídil jiný silo, který vlastně to je na 80 000 litrů, pokud se nepletu. A to teda jako nejsme schopni jakože úplně z té zásoby si udělat, jestli bude zase sezóna hnojení. Protože to všechno prostě půjde do pryč. Ale nevadí, třeba ta zásoba se postupně plnit bude. Aby jsme si udělali, aby jsme prostě byli s tím hnojivem úplně na full. Samozřejmě ta mrvata je potřeba taky, proto budeme dávat k rajčatům, později chci ještě rozjet ty papriky a hlavně ty saláty. A stáhl jsem si mody ještě na melouny, takže ty tam někde taky nabucháme, jestli bude místo. Ježiš, jeď, já to potřebuji prodat, pane bože. Samozřejmě tam zase musím nacouvat, což já úplně tak dokonale neumím. No, vidíte, zase jsem se šprajcnul. Ale to nevadí. Nevadí to. Tak. Takhle to vyložíme. Stali jsme za to 4400, což taky není jako moc přehnaná, jako moc výdělek z té sklízně. Ale na mě to tolik nevadí, protože mě to aspoň trošku pomůže, abych nemusel furt sklízet. No vlastně jsem počítal, kolik za to pole utratím. No. Plácneme, že prostě výdělek je jiný. Mám rád radši to hnojení. Tady samozřejmě tady není. To bych musel několikrát přelognout, abych ho tam měl, a stejně ve finále tam bude jich jenom pár. Takže jsem vzal tu sklízeň. Neberu nějakou extra velkou, protože ten kombajn na to prostě není stavěný. Možná to udělám tak, že prostě si na ten kombajn půjčím. A budu to zase splácet, jak jsem si půjčil na ty sady. A počkám si, nebo doufám, že se to trošku zaplatí, nebo ten kombajn vydělá, aby se to zaplatilo. Pak můžu zase šetřit. Uvidím, co tady z toho odvozu všechno, kolik budu mít. Takže to vám teďka taky samozřejmě prostřihnu, jak to budu odvážet, ať to není furt to samý dokola, stejně to znáte. Takže já dojedu na sady a pustím vám za další timelapse. Já asi ty videa nebudu dělat extra moc dlouhý. Teďka už vlastně natáčím od posledního timelapsu 15 minut. Takže dohromady to máte kolem 20. Možná přemýšlím, že bych to udělal na díly, že vám vlastně budou ten můj den bude prostě dílově rozdělený, takže toto by možná mohl být kompletně celý díl teoreticky, ale chtěl bych tam hodit prostě dva timelapsy vždycky, aby to bylo dva vstupy, dva timelapsy. Takhle bych to možná mohl udělat. Takže jsou tady na farmě a já vám pustím timelapse, jak to odvážím, a postupně budu aj chodit do toho ten kombajn vykládat vlastně. Takže užijte si další timelapse. We'll be right back.
jelikož to video, jak jsem si teďka počítal, jak jsem to chtěl dělat delší, nakonec jsem se teda rozhodl, že vám to udělám na víc dílů. Jakože budu dělat prostě díly můj den a budu prostě pojedu nahoru, když mě třeba nic nenapadne, co zrovna točit. A budu dělat víc věcí, jako třeba tady tyhle. Tak vám to samozřejmě natočím. A asi bych tady, to, tady tuhle sérii nazval, nebo takhle. Já vám natočím teďka vlastně vám natáčím ten můj den. To necháme, můj den ve Farming Simulator 19 se to bude asi jmenovat. To znamená, že co běžně mimo dělám, jak moc se musíte starat o tuhle mapu, kolik času strávím mimo. Samozřejmě budete, jak jsem říkal, tak budou timelapsy a teďka vlastně vezu poslední fůru, kterou vám budu natáčet a rozloučím se s váma. Samozřejmě po tady tomhle dílu nejspíš asi uděláme ty dřeva, to dřevo, protože jsem se rozhodl jedno z polí si nechat a na dalším poli dál dělat tady ty stromy, a to tak, že vlastně budu mít místo dvou jedno a na jednom buď to tam něco zasadím, co budu moct prodávat, abych měl víc věcí ke sklizni. Nevím, ale myslím si, že jedno pole mě na tohle stačí, a jelikož potřebuju trávu, hodně trávy a nechce se mi ji kupovat, tak jsem plně rozhodnutý pro jedno pole prostě pustit a udělat z toho louku. To pole bude asi nejspíš to, co mám tam nahoře. A nebo koupíme louku rovnou, buď to si uděláme, anebo ušetříme 100 000 a vrazíme to úplně nikam jinam. Já bych teda pro začátek, jelikož teďka zápasíme s penězma, tak bych byl pro ušetření, takže z té jedné to prostě tam všechno spacifikujeme, tu druhou si ještě chvilku necháme, nebo vlastně spacifikujeme všechno. Spacifikujeme všechno, protože pak už to půjde. Samozřejmě můžeme si kupovat lesy, jo, ale vemte to tak, že já chci co nejvíc ušetřit, nevyhazovat peníze, protože chci nakoupit nějakou techniku, na kterou si samozřejmě půjčovat nebudu, což jsem se rozhodl teďka. Kolový nakladač je priorita číslo jedna. Ten prostě potřebujeme, aby jsme mohli převážet tu mrvu, jako předdělávat. To prostě nejde jenom dělat jen tak, protože my potřebujeme to hnojivo a díky tomu budeme mít víc hnojiva. Ty stroje furt pojedou. Teďka každou chvíli se mě, pokud to nebudu předělávat, tak se mě zastavijou. A je to i z důvodu, že chci uvolnit třetí traktor, který brzo budu taky asi obměňovat za lepší. Ale to všechno časem. Ale teď přemýšlím, jestli dřív kombajn, nebo dřív ten kolový nakladač. Samozřejmě ten kombajn asi hoří víc. To potřebuji 100 000. Jo, vydělat. Ne, kecám. 150. 150 000. Kolový nakladač to je potom 170. Protože s tímto traktorem to pořád jde nějak udělat. I když zabere to delší čas, ale jde to nějak udělat. Takže plány máte jasný, ještě nevím, jak to udělám, můžete mě psát do popisku, možná už to budu mít hotový, protože ty videa mám přetočany,
Takže se nezlobte, jak jsem to vyřešil. Ale nebo mám koupit tu louku. Každopádně mi to napište do komentářů. A já se s váma loučím, doufám, že se vám video líbilo. A jestli chcete víc takových věcí, jako dílů, když třeba nebudu mít vědět, co natáčet, tak takhle prostě můj den, tak jsem schopný vám to natáčet. Já se s váma loučím, nezapomeň dát odběr, pokud jsi novej. Pokud se ti líbilo video, tak nezapomeň dát ten like. A pokud máš něco k mým videím, nebo něco pozitivního, negativního, jak bych to měl dělat jinak, tak zanech komentář a čau.